Dobrý večer, kdo tu brečel. Nakonec jsem teda tu ikonu, ten pik, udělal taky. Já jsem říkal, že to stihnu snad během piku nějak dát dohromady. Naházel jsem do toho teda úplně všechno. A pěkně si to tady s váma teďka otevřu. Takže, dáme si klasický staty. Dáme si klasický staty. Už jsme to dneska dělali čtyřikrát na streamu. Zatím nejlepší padl Cantona. Tak snad to tentokrát bude lepší. Říkám to pokaždý, řeknu to i tentokrát. Pokud tam chceme trefit něco dobrýho, musí být něco dobrýho hnedka v tom prvním. Hnedka ta první varianta, takže potřebujeme. Bránění 99, tak to vím přesně, kdo to je, ty. To je ten. To jsou dvě varianty, ale podle mě to bude Totti pravý obránce německý Lám. A je Totti Lám. Ne, nebo Jero, to jsou dvě karty. Jero ještě to má vlastně, jo. Takže to budou tři treše, protože je tam první treš. Takže to budou nejspíš tři treše pořádní. Tak, fyzická síla 80, bránění 88. Tak tohle je treš už teďka, to už se nezachrání. Klose, ale to je úplně stejný pick jsme dneska měli. A já vám řeknu, kdo bude ten třetí, jo, počkej. Ten třetí bude Denis Bergkamp 92 na SZ-ku, jo. Tak Denis Bergkamp to není, pojď, kámo, aspoň ten jeden měl nějaký trošku dobrý. Potřebujeme dribbling 92 a veš. Ale pozor, 94 dribbling, to by mohlo být velmi solidní, jako. To by mohlo být velmi solidní, sakra. Takže potřebujeme ještě dvě konkrétní staty. Potřebujeme střelu na 92, aspoň. Střelu 92, zbytek mě jedno. Tak to není dobrý, vole. Kdo má dribbling 94 a šílenou střelu, ty vole? To mě vůbec nic nenapadá, ty vole. Počkej. Butra, kámo. Jakože vím, že tahle karta asi není úplně nejhorší. To je jakoby win. Každopádně. Já ho jako nepotřebuju vůbec, no. Ale ona si něco stát bude. Těžko říct kolik, jako z těchto tří je jednoznačně nejlepší, že jo? Těžko říct, kolik teďka stojí, protože ceny karet jsou úplně neuvěřitelně dole všechny. Za normálních okolností bych řekl, že bude stát milion. A teďka bych se nedivil, kdyby stál 300, 400. Ty vole, dvě. To je hrozný, vole. Ta FIFA je fakt u konce, borci. Tohle, vole, to jde do prdele. Jestli oni normálně, vidíte, teprve březen, ty vole. Jestli oni od září, od října, jak vyjde nová FIFA, oni by měli udělat normálně, reálně. Boom a začít od začátku. Vrátit se 10 let zpátky a začít od začátku. Protože tohle je fakt úlet, vole, aby takováhle karta stála 200 páďo, jako v září. Ty vole. Rychlost naprosto fenomenální. Střela, jako když na něho dáte chemistry, stále tak je na pohodu. Ale je to prostě křídlo, že jo? To znamená, tam je důležitý co? Rychlost, dribbling, nahrávka, to má všechno. Dribbling má úplně fantastický. Má tady, vole, raketku, vole, rychlej krok, má tady vnější nárt, to znamená trivela. Má tady tři playstyly na dribbling. Má finesu, ty vole. Má dloubáček, co chcete víc, jako. A stojí 250 tisíc tato karta. Já jsem z té hry fakt nešťastný už, ty vole, jakože... Nevím, co říct víc, no. Tak se mějte krásně a doufám, že je napadne od září nebo od října to fakt resetovat, překopat komplet celou FIFU, aby to nebylo tak pojebaný, jak to je teďka. Aby mělo zase smysl hrát divize, aby mělo zase smysl hrát víkendovku, aby mělo smysl prostě budovat ten tým a aby to celé nebylo jenom o nějakým masivním tryhardu a grindu. Tady vlastně o nic jiného nejde, než jenom otvírání balíčku prostě. Tam už není žádný rozdíl mezi týmem a všichni máme našlapaný týmy, všichni dáváme raketové karty do SBCček. Je prostě potřeba fakt udělat boom, protože se ten boom nestane. A já vám řeknu, co se stane teďka s FIFA, jo. Za chvilku máme Team of the Season, chvilku to bude zábava, hromady, hromady upgrade packů, hromady packů, hromady store packů. Nebudeme ani stíhat dělat všechny SBCčka, kolik toho bude. Bude nás to bavit tak týden dva, možná tři a konec.
To už, já vím, že my to potom už ani nezapneme tu hru, jo. My si dáme možná turnaj, jak si dáme, slíbený. Ale to bychom mohli po Team of the Season, ale ta hra bude prostě reálně od května se nebude hrát prostě. To nemá absolutně žádný smysl. A tihle frajeři budou mít potom ještě nějaký 3-4 měsíce, aby to dali dohromady tu hru. A jestli se jim to nepodaří, tak já prostě jako nemá smysl se věnovat FIFA dál, protože ta hra postrádá jakoukoliv zábavu, postrádá jakýkoliv smysl a jako ono otvírat od rána do večera balíčky prostě taky nikoho nebaví, když ty balíčky má každý. Dřív, když jste měli 100 kápek, tak jste byli ty vole, pojďte si všichni podívat, mám 100 kápek. V dnešní době ty vole, to je balíček, z kterého ví, že ti padne, za prvý z toho padne hovno a za druhý už to nemá žádnou váhu. Takže buď se jako dají dokupy, a to by se museli dát hodně dokupy, hodně dokupy. Já si myslím, že už to posrali tak moc, že už s tím nejde nic dělat. Tak budeme asi muset najít nějakou novou hru, si myslím, no. Nebo nějakou novou zábavu, budeme dělat reakce. Nebo můžeme co? Můžeme vařit, můžu dělat vařící kanál, ale to mě taky jde. Možností je spousta, budeme muset něco vymyslet, jestli máte nějaký nápad, ale prostě já čím dál víc vidím to, že budeme muset změnit zaměření kanálu, jinak prostě to už nebude nikoho bavit, už nás to teďka nebaví, že jo, takže jestli máte nějaký nápad, co bychom tady mohli dělat na tom kanále, nebo jestli se na to mám úplně vykašlat a začít třeba rybařit a streamovat to, tak mě napište. Napište mi nějaký vaše nápady, hele, do komentářů, mějte se krásně, ať vám to padá, good luck.